Dobrý den, vážení diváci. Úvod, který sledujete, můžete vnímat jako reklamu na film, který začínáme natáčet. Vítáme vás na parkovišti, které je situováno před loukou, na které hodláme postavit průčelí hypermarketu, který nikdy nebude existovat, kromě té čelní stěny. Hypermarket jsme nazvali Český sen. Na úvod dovolte, abychom se vám představili. Vedle mě stojí Vít Klusák, já jsem Filip Remunda a oba dva jsme studenti Pražské filmové akademie a film, o kterém hovořím, je naší společnou závěrečnou zkouškou. V průběhu filmu navštívíme světově známou reklamní agenturu, které zadáme výrobu reklamní kampaně na náš neexistující hypermarket. Bude to reklamní kampaň, tak jak ji všichni známe, jak nás ta reklama oslovuje na ulici a z novin všude možně. Budeme mít vlastní televizní spoty i rozhlasové spoty. Budeme mít inzeráty v novinách a časopisech 400 Citylightů v Praze. Budeme mít vlastní internetové stránky i výrobky, včetně kečupu a minerálky. A na závěr té kampaně ohlásíme místo a čas konání slavnostního otevření 31. května zde, v Letňanech. A očekáváme, že sem dorazí až několik tisíc zákazníků Českého snu. Vy se možná právě teď ptáte, proč to chceme udělat, proč chceme podvést několik tisíc lidí a přivést je k falešnému hypermarketu, který je spíš loukou než hypermarketem. A my vám neodpovíme, protože doufáme, že vám odpoví ten film. Takže pojďte s náma do filmu. Uvidíme. Uvidíte. Máme se nějak tvářit speciálně? Já si myslím, že tenhle moment celkem to není až tak důležitý. Já myslím, že potom to hlavní přijde až později, kdy vám řeknu, jak se tvářit, jak se chovat, jak se natáčet a tak dále. Nám jde vlastně o to, pane Šetlíku, aby jsme dosahli nějakého výrazu, schopnosti vystupování před kamerou. Určitě, no, tak tady, aby jsme viděli taky trošičku ten rozdíl. Že? Teď no, zatím ještě se tím nezabývejme, pojďme, uděláme tenhle ten dokument. Ještě malinko jednou poprosím trošičku k sobě. Ano. Je teď třeba vidět, že se ještě neumíme dívat? Myslím si, že je to vidět, ano. Chceme, abyste vypadal jako manažer, abyste byl prostě seriózně vypadající muž. Já už jsem s ním o tom mluvila, takže jsme se trošičku dohodli. Takže já myslím, že potom bychom zvolili akorát dobrý sestřih. No, je to bublina, která brzo praskne. Že ale zároveň to musí být prostě firemní logo. Jaký symbol, který ti prostě utkví. Tak když říkáš bublina, tak bychom mohli užít takovou tu komiksovou bublinu. No, jak se rozdělují, máš dva druhy bublin, myslím, taková ta, když nějaká postava něco říká, potom když si něco myslí, takový bubláček kulatý. Kde jsou takový ty myšlenky? Takový představy. Projde oděvu značky Hugo Boss, kde budeme pokračovat... Prosím, na kameru. Kde budeme pokračovat ve vaší přeměně v opravdové manažery. Měli jsme možnost s vámi uzavřít výhodnou smlouvu, myslím si, pro obě strany. Jejich součástí bylo i vlastně prezentace z loga firmy Hugo Boss. Romíre, na jak dlouho asi? Asi tak na 10 vteřin. 3, 4, 5,
6. Už se může zdržovat. Já myslím, že už to stačí. A teď vás předáme vlastně do rukou opravdových nezávislých, které budou pracovat na vaší přeměně ve skutečné pány manažery. Děkuji. Tak výborně. Takže děvčata, přišel váš čas. Máme jakýsi dokonalý polotovar, v uvozovkách, pardon, ve vás, jo? Ale teď je potřeba, abyste ožili, abyste něco předvedli, protože když jdete do toho biznisu, když jdete k tomu klientovi, tak vy ho musíte přesvědčit a vy ho nepřesvědčíte jenom tím, že dobře vypadáte, že jste hezky oblečený. To je taková doplňující záležitost v podstatě. Jo? Musíte přesvědčit něco vaší osobností, vaším charismem, vaší sílou, vaším egem. Jo, to jsou ty momenty. A teď tohle s tobou budeme muset dokázat zahrát. Telma, Telma. Ano, to je velice dobrý. Ano, to je naprosto přesvědčí dokonalý. OK, jedeme. Tak, to je ono. Příjemný výraz v oči. Že jste mohli dobalit, ne? Do managing, tak? Tak, mimika, pohyb, výraz, oči, na mě, pořádně, pustěj do toho, a na mě, tady jsem, tady, okay. Ten entuziasmus, ano, ten tam musí být vidět, jo? Super. Český sen! Mám pocit, že ta představa o té reklamě, tak jak je prezentovaná v českých filmech, v českých médiích, je hodně pokřivená. Proto mě na tomhle dokumentu zajímá to, že v něm reklamní agenty nehrajou průměrný český herci, ale hrajou je reklamní agenti a navíc je nehrajou, prostě jsou. Vy vlastně trochu nastavujete to zrcadlo. Že, prostě, že je to pohled do vlastních řád, no. A na vlastní práci, jakoby nezúčastněným bokem někoho jiného. Což mi přijde, že je docela zajímavý. Tak když se úplně přece obyčejně řekneme. Mark Vidio, Martin Překryl a tým udělali reklamu na něco, co neexistovalo. Ty lidi tam přišli, ty lidi tomu věřili, jenom díky té reklamě. Tak
To jo, po této stránce to může být jako fakt super zábava, no. Ale čekáte to pro vás? Pro váš tým bude reklama? Na nás. Jo, když to zafunguje, tak to samozřejmě je svým způsobem nějaký self-promo pro celou agentu. My děláme reklamu, která funguje i ve chvíli, kdy váš produkt je úplně na hovno, nebo není vůbec. Takže vás zajímá ten experiment? Víceméně ano. Česká televize vyhlašuje konkurs na účast v celovečerním dokumentárním filmu Hypermarket s lidskou tváří. Hledáme českou rodinu, která má bohaté zkušenosti s celodenním pobytem v nákupních a zábavních centrech, tedy v hypermarketech. Vybrané rodině bude v rámci natáčení uhrazen velký nákup. Zájemci nechce dostaví v neděli 6. dubna 2003 v 10 hodin na hlavní vrátnici České televize. Je to vlastně tak, že to, co vidíte, tak to je přesně ono, akorát je to zmenšený 1:100. To znamená, to, co ve skutečnosti opravdu bude existovat, je tahle ta čelní stěna, která je 100 metrů dlouhá, 10 metrů vysoká. A naším úkolem je přesvědčit lidi, že to je opravdu hypermarket. No, a na to máme vymyslet kampaň. A Ivanka má brief. Takže, hypermarket Český sen. Čeho chceme tou reklamou dosáhnout, aby si ty lidi mysleli? A je to něco ve smyslu jako, tak u tohohle nesmím chybět, tam musím bejt. Vzpomenete si, když se třeba na Černém mostě otvíral Gigasport nebo na Zličíně Elektrobor, tak to si prostě ten pravý Čecháček ještě pořád nenechá ujít. Veme ten svůj spacák a klidně tam stráví celou noc, aby dostal prostě tu nejlevnější pračku, nejlevnější spacák, co to, co viděl v té reklamě. Tak, dobrý den. Já bych vás požádal o chvíli pozornosti. Chtěl bych vás přivítat na dnešním konkursu a dále bych vám rád představil paní doktorku Jitku Vysekalovou, která je specialistkou na nákupní chování, která dnešní konkurs povede. V tuto chvíli bych paní doktorce předal slovo. Dobře, takže to nás právě zajímá, to nakupování. Jak vypadá ten váš den v tom hypermarketu? Vlastně ten obchodní den začíná vlastně už večer. Jo, protože nějakou nespavostí, přípravou, seznamem na toaletním papíru a tak dále. A tak dále. Takže to je úprk honem rychle, jo, zbalit ty připravené nákupní tašky, přepravky a tak dále. Vyrazit někam, odložit děti do dětského koutku, makro většinou 2 hodiny. Pak se slezeme u pokladny, to samý Hypernova, pak ještě nějaký třeba i oběd. Vždycky si říkám, že se nebudu moc rozjíždět, že nebudu moc utrácet, ale jak tam přijdu, prostě tak vidím a je to za dobrou cenu a říkám si, to bude dobrý, to bych mohla potřebovat, tohle by bylo dobrý na omáčku, tak vždycky to chci vyzkoušet, různý to koření a neodolám a prostě najednou se to vyšplhá ta částka a sama jasnu, že vlastně tam tolik nechám. Já supermarkety prostě miluju, tam se cítím dobře. Někdy prostě se to tak semele, že prostě některý to menší vnouče se nám tam ztratí a pak teda z toho máme docela takovou tu kovbojku, než někoho najdeme, ale většinou to skončí teda opravdu dobře. Ne, člověk si odpočíne v hypermarketu, prohlídne si některý zboží. Každý, co ho zajímá. Každý si prohlídne, co ho zajímá. To je výhoda hypermarketu. Že je tam prostě od všeho něco. No, mám rád prostě malý obchody, kde je prostě zboží jenom jeden typ. Teď jsme udělali minulý víkend zrovna takovou menší túru. No, nebylo to moc, bylo to asi 6 kilometrů po údolí Šáreckým. A aby jsme ji trošku uklidnili, protože byla šíleně namíchaná, tak jsme večer šli teda do Teska a tam začala zářit. Takže to je opravdu odraz té dnešní mládeže. Odmítali jste se mnou jít do Kenvela a do Orsí. No, tak to už bylo na nás moc. No. Na mě ta příroda taky. Mohla byste nám říct, jak se ti ulevilo? Popsat to?
Po tom dnu, kdy ses musela trmácet, tak prostě najednou v tom obchodě. No, já jsem prostě najednou, jako kdyby mělo být prostě celý den, kdyby prostě celý den pršelo a najednou jsem viděla, kdyby vysvětlo sluníčko, prostě takový pohodu, úlevu a klid. A jak jste třeba předtím, než jste navštěvovali ty hypermarkety, trávili takovou sobotu jako rodina společně? V našich 3+1. A nebo u nás na zahrádce. Víte co, my už si skoro nepamatujeme tuhle tu dobu, kdy nebyly ty hypermarkety vlastně. Nikdo si nekupoval kartony mlíka. To prostě neexistovalo. Před 10 lety jsme nekupovali ani vodu vlastně. Vodu jsme nekupovali, teď kupujeme vodu. Hele, dobře, kdybychom otevírali opravdový hypermarket, tak jako bychom asi udělali reklamu. Udělali bychom testimoniál. No, mě sice ještě není 18, ale jinak bych si tu kuponovou knížku taky koupila. No, to bych tady radši nepřipomínal. Jak byste ho nazvali, takovýto film? No tak momentálně si nespomenu, ale... Napadne vás něco, třeba něco, co by vám bylo příjemné, nějaké slovo, nějaký název? Amor, já bych dal Amor. Vy byste dal Amor. Supermarket Amor. To je láska, že jo, aby k tomu měli lidi vztah. Amor. Něco, aby to nazvala Harmonie. No. Snadný život. Mhm. Víc by se mi teda než Harmonie líbilo souznění. Souznění. Říká asi mnohem... O jeden víc. Stolečku pro střice, to je moc dlouhý, to by nešlo. Do... Už to mám. Už to... Ne. Roh hojnosti bych nazvala tenhle supermarket. Že jdete do rohu. Do ROH, to by se řeklo do ROH. To není sen. To najdete v harmonii. Cože jste řekla? Že to není sen, že to je skutečnost a že je v harmonii. A co třeba český sen? No, proč ne? Vyjď z toho ven. Vyjď z toho ven. Naši český sen. Vyjď z toho ven. Naši český sen. Vyjď z toho ven. Naši český sen. To je lepší. Víte, já si myslím, že my bychom neměli ty lidi dostávat do pozice, že oni jsou profesionálové, kteří pracují za nás, kteří vlastně tu reklamu vymyslí, kteří nám ji natočí. Nám jde přece o to, aby ti lidi vyjádřili svoje pocity a ne, aby oni hráli si na něco. A my na základě těch jejich pocitů to potom teprve můžeme stvárnit do té reklamy. Ale ten jazyk té reklamy nemohou prostě oni za nás vymyslet. To si myslím, že ne. My jsme naplnili vaše sny v tom, že se vám o něm zdálo. Ne, ten podle mě ten claim musí být o tom, jako hypermarket, o které se vám bude jenom zdá. Jo. Ne, český sen. Aby jsi tam přijel, aby jsi vám to ale říkali. Český sen, o tom se vám ani nezdálo. No? O tom se ti musí zdát, ne? No, pokud to budeme mít takhle. Tak o tom se ti ani nezdálo. O tom se vám ani nezdálo. Tomu chlapku jste řekla mi jo, ale vám ne, že? Český sen, až se vám to bude zdát divný. Zapiš si to. Z toho prvního dojmu určitě, asi teda předpokládám, že na to máme všichni stejný názor, bychom neměli opomenout tu první rodinu, protože tím, že dává obrovský plastický obraz vlastně několika generací a myslím si, že i tam ta spontaneita toho chování a to, že ti lidé v tom nevidí jenom ten nákup, že oni skutečně žijí jakoby trošičku teda i v těchto centrech, i když teda mě osobně to tam, mě to nepřipadá zrovna nic útulného a příjemného, ale zřejmě těm lidem to nevadí, no. Já taky nejsem cílová skupina chodit si do hypermarketu. Jaká reklama by vás nalákala? Do hypermarketu žádná. Žádná. Dobrý den, vážení televizní diváci. Dovolte mi, abych vás přivítala v Tesku, v našem hypermarketu v Letňanech.
v jednom z nejkrásnějších hypermarketů nejenom v České republice, ale po celém světě. Doufám, možná se ještě představím, já se jmenuji Eva Williams, jsem ředitelka takzvaných korporátních vztahů a doufám, že ten dnešní den, který tady strávíte s rodinou Kudrnovou, se bude líbit nejenom vám, ale samozřejmě doufám, že i rodině. Dovolte mi, abych vám také představila pana ředitele našeho letňanského hypermarketu. Dobrý den. Pan Surán. Dobrý den. Který asi teďka přivítá rodinu přímo sám osobně a popřeje jim krásné nejenom nákupní zážitky, ale i takové ty ostatní, které rodina určitě se chce dělat v našem nákupním centru společně. Dobrý den. Dobrý den, rodino. Vítám vás do Teska a do našeho krásného hypermarketu a samozřejmě do našeho krásného nákupního střediska, které je jedno z největších v České republice. Troufám si tvrdit, že největší v České republice, takže doufám, že se vám bude nejen dobře nakupovat v našem hypermarketu, ale také, že se vám bude dobře nakupovat v našem nákupním středisku. Můžu uvést příklad z vlastního života, který si pamatuju doteď, když bylo asi 17 let. Bylo to v Davicích, myslím, a bylo to u stánku, byly tam banány. Jo? Tak jsem přišel k banánu a byla tam hrozná fronta na banány. Tenkrát nebyly banány, tak jsem stál ve frontě a pro mě byl obrovský špatný zážitek, protože tam byli nějaký Japonci a ty si nás natáčeli, jo, protože tomu nemohli věřit. A my jsme tam stáli v frontu a čekali jsme na to, až na nás přijde řada, můžeme si koupit kilo banánů. Mimochodem bylo to limitovaný, jo. Nemohli jsme si koupit 10 kilo nebo 20 kilo, a mohli jsme si koupit třeba kilo banánů. A jste připraveni na nákup? Ano. Takže můžeme začít. Už se nás bavili konečně. Tak já se vám představím, jo. Já se jmenuji Martin Cikrin a živím se tím, že vymýšlím reklamy. Dneska jsem tu s váma proto, protože se chci podívat, co takový lidi jako vy nakupujou, co by si přáli najít v hypermarketu a aby jsme věděli, o čem máme udělat reklamu na hypermarket. Podívejte na to sluníčko, akorát zapadá. Podívejte se, jak vypadá náhodka, bude hezký den. Krásně červený. Pro nás je to zajímavý, my to vlastně jako jenom nenatáčíme, my to celý jako... Ne, konstruujeme, jak bych to řekl. Žijeme. Zkoumáme. A žijeme hlavně nakrátko a o tom to je, že... si má člověk prožít ten život, jak nejlíp umí. Jo, no to je jasný, no. A vy to... Já nevím, jak bych to řekl. Jakože vy si... Mami, nemáš nůžky, vaše práce má určitým způsobem smysl. Tady proč myslíte, že má naše práce smysl? No, protože ji děláte s určitým zaujetím a chcete něčeho dosáhnout. Jako chcete ten průzkum... No, co si myslíte, průzkum... čeho chceme dosáhnout tady? Jestli to má ty klady, jestli to má ty zápory toho nakupování. Aha. Tak takhle. Co děláte vy se zaujetím? Já se zaujetím, já, abych pravdu řekla, spíš mě tomu nutí už okolnosti. Jako se zaujetím, ráda si přečtu, ráda si maluju, kreslím, hraju, zpívám. Zpívám teda, to jo. Zaspívala byste nám? No, můžu zaspívat. To mám dětskou písničku. Tak my vám zaspíváme s Michalkou. Tak jo. Dobře. Jak to začíná? Hi ho. No, tak. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, mommy have I not yet. Everybody.
golly golly, aye ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy, zum golly golly golly, zum golly golly, zum golly golly golly, zum golly golly. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy. Zum golly golly golly. Jestli by mohli. Oni jsou smutní u toho. No. Jo. Víte, teď jsme o tom mluvili. On je to slyšet. Ježka, on je to slyšet. Já bych ještě ráda, slyšet. Abyste věděli, že tohle to je pan skladatel, autor té písničky. Takže... Dobrý den. Slyšeli jste to od člověka nejpovolanějšího, protože veselý. Já vám to říkám vždycky. Ono to padá dolů, že jo, všecko. Takže takový tenhle hlubý úsměv by měl být pořád. A zkuste si to jenom třeba bez hudby a zkuste si ty v protisměru se houpat. Takže, Vítku, začni. To vaše? Dva, tři. Jak by se to dalo pojmenovat, jak jsi to pojel? Věc, kterou jsme mockrát slyšeli a při který musíš plakat. No jak se dělá, aby si při tom plakal? Horny, smyčce a tady ta harmonie, že jo, která je úplně jasná. No. Zahraju, ale... To ti leze do hlavy, tohle. Pláče, že jo? A nebo nepláče, že? Takže zkus se dívat jako dítě, prostě očima dítě, to všecko je úžasný, omámí tě to, máš z toho radost. Můžeš mi ukazovat, že to bych chtěl a to bych chtěl? No, protože spousta věcí omámí tě. Tadyhle, protože jste mysleli, tady u ten košík, je to na ten? Na co? Na ten český sen, na ten obchod, supermarket, vzít si košík. Že by jako ukazovali zboží v regálech. Tohle to by se mi líbilo. Co všechno bych chtěl? Co bych chtěl, tamhle, YouTube, to by takhle. Se mi líbilo. Jestli chcete, nebo jestli nechcete. No vy jste to vymyslela. No, vy si řekněte. Mně se to líbí. Děcka, já to vemu od konce. Na konci chci si splnit hezký sen. Zakývat umí každý a dát najevo, že chce si splnit hezký sen, že? Nemusíš kývat naraz, ne podle pokynu, ale chceš si splnit hezký sen. Kývni si, že si chceš splnit. Chci si splnit hezký sen. Kolik má podob štěstí, kolik má barev sen, jak mohou růže kvésti, když je pošmourný den. I bez růžových brýlí můžeš vidět, co chceš. Život trvá jen chvíli, tak chtěj pravdu, ne. Takže, City Light, mně se líbí možná víc, je trošku ještě jednodušší než ten předtím.
Takže v podstatě... Ale klient se jako zasmál, tyba, to je super. To je špatný znamení. V podstatě takhle, že bychom jeli. Mně se to teda líbí moc. Je to prostě... Paráda. Je to veselý, hezký. Kde bychom zase... Tak u toho neklejte za takhle hodinu, tyba, nechým povolení. Takže máme nejezděte, máme... Samozřejmě, protože jako já vždycky dělám to, co nemám dělat, že jo? Takže prostě, máme. Když někdo řekne nejezdí, tak přijedu, to je jasný. Nechoďte. Ano, skvělý, lepší. Nepředbíhejte. Nečekejte. Nespěchejte. Netlačte se. To je můj favorit. Neobtěžujte se. Neutrácejte. A tak dále. Stop. Pěkný. A ještě jednu s prodavačkama a máme to. Teďka to už by byl celovečerák za tenhle stůl. Ne, ne, to je malo. A míň hraje. Jo? S tou hlavou nahoře je to takový to, víš? Z toho mača to je takový spíš... No. Tak pojďme, máme slunko, tak pojďme. Video, prosím. Já to nejde zářenou. Akce. Hlavně, ať to tam není drahý. A ať tam nejsou ošklivý prodavačky. Stop. Jo, já myslím, že to máme. Jo, jo. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. Ještě trošku úlisnějc možná. Ještě uchylnější. Hypermarket Český sen. Kdy se rozčiluje? Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. No, to je nejlepší. Je takový přirozený to. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Hlavně, ať to tam není drahý. A ať tam nejsou ošklivý prodavačky. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. No, to je nejlepší. Je takový přirozený to. Já jsem navrhnul, že by bylo napsáno otevíráme 31. května, hypermarket Český sen, první den, neodejdete s prázdnou. No. Proč vám to vadí? Mně to vadí prostě proto, že to je lež, protože lidi tam nic nedostanou, protože ale prostě... to znamená, že tam nedostanou nic materiálně. Materiálně nic nedostanou, ale můžou jako dostanou zážitek. Jestli tam budeš stát a každému to vysvětlíš osobně, tak si to klidně dej, ale prostě já nevím, my prostě jako nelžeme, jako my to tak neděláme. A to přece není lež. Je, tam prostě se neříká, je to lež, je to lež. Já se pod to je podepíšu. Si neodnesete si, odnesete si potraviny, tam neříkáme. Ne, jako. Neodejdete se s prázdnou, se nikdy neříká v souvislosti s nějakou nehmatatelnou věcí. A otevíráme hypermarket Český sen. No. Se dá říkat, když nikde žádný není? Ale to není pravda, my ho tam otevíráme. Jaký je rozdíl mimochodem? Ale jaký je rozdíl? Jo, jak to? My ho tam žádný nepostavíme. Jste říkali, že tam postavíte průčelí hypermarketu Český. To je hypermarket, to je průčelí. Tak pak ale nemůžeme dělat. Odkdy se průčelí říká hypermarket? Proč tady nepíšete průčelí hypermarketu Český sen? Víte jo, chceš nás tát za slova ne, a dokazovat... Ne, chceš tát za slova, proč by neodejdete s prázdnou, mělo znamenat, budete mít narvané tašky zadarmo. Proč to znamená, že ty lidi něco dostanou? Neodejdete s prázdnou, co si tam vezmou, to mít budou, jestli tam natrhají trávu,
Prostě... Takže prostě budeme si zvídat, prostě je nasereme. Jestli chcete nasrat, tak je naserte. Jako. My to prostě, my se prostě to snažíme to nedělat. Jako. Když tam ty lidi budou stepovat a nic tam nebude, tak budou prostě naštvaný. Tak jako tak, jestli si myslíš, že naštveš tím, že napíšeš větu, neodejdete s prázdnou, tak to je teda absurdní. Ještě víc, jako, ještě víc. Ale oni si myslí, že neodejdou s prázdnou, oni tam nejdou proto, aby odešli s prázdnou. Oni si myslí, hlavně to se prostě zase další koment úplně nový. Vy jste filmaři, kteří natáčejí film o fiktivním hypermarketu, který není, nebo respektive o nějaký akci, která se koná jeden den v jednu hodinu. My vám nosíme nějaký návrhy, o kterých si myslíme, že jsou profesionální a že prostě mají tu hodnotu, kterou vy po nás požadujete. A to, co můžeme říct i klientovi, který nás platí, můžeme říct, že na to už dál nemáme čas, a to já říkám právě teď. Takže pojďme se teď hned domluvit na tom, co budeme zítra testovat na focus grupách. Jestli se na tom nedomluvíme, tak tam budeme testovat prázdný bordy, ale jako pojďme se na tom fakt domluvit. Já navrhuji to, co jsem říkal před 10 minutama. Tuhle verzi a verzi otvíráme. Já souhlasím. A nedá mi do té verze otvíráme první den, no jdete s prázdnou. Z toho jdu pryč. Každopádně, já prostě nebudu lidem lhát. Žádný případ. Lid těm lžeš? Ne. Žádný hypermarket český jsem se neotevírá. Nebudu lidem nic slibovat, jako co tam prostě jako... Ale ty nic neslibuje, to je obecný prostě to už je rozdíl prostě mezi... Fakt si to nedám, fakt si to nedám. Je rozdíl mezi dvojsmyslem a lží, jako, a to, co prostě slibuješ ty, je... Jakým způsobem si, jako vysvětlujete, že píšete, že to, se otevírá nový hypermarket český Seny na 30. května, že žádný neexistuje? No aspoň si nebudu říkat, že je mlžu. Jestli vy, jestli my jako dokumentaristi jako jste zvyklí lidem lhát, my v reklamě lidem nelžem. Je to překvapivý, ale my to neděláme. To nemůžeš jako otestovat. Na kameru, no, jako, klidně to řeknu ještě jednou. Jako. Mám to říct tady, jestli jako dokumentaristi jako ve filmech lžou, jako my prostě v reklamách nelžem, to prostě neděláme. Hele, já musím jít. Jsem měl v 5 už být jinde. Máme ještě teda další dva bordy, ale tímhle tempem jsme tady byli do noci. Já vám můžu říct trochu tu televizi. Vítám vás jménem agentury TNS Factum na dnešním rozhovoru. My teď se budeme skutečně zabývat reklamou na nový hypermarket, který se má otvírat. Já vám ukážu logo a název toho hypermarketu a bude mě samozřejmě zajímat váš názor na ně. Takže takhle by to vypadalo. Podívejte se všichni. Co říkáte, jaký je váš první dojem, když se na to podíváte, jak to na vás působí, jaký z toho máte pocit? Přijde teda jako český sen, jakože prostě je to pro ty Čechy jako úplně nejlepší, jakože si to představuje člověk ve snu, takový nějaký hypermarket, a že se mu to splní. A že teda se mu to splní a že bude nadšený, šťastný, celá rodina bude nadšená, asi tak. Co vám to připomíná? Jako ta reklama nic moc, jako, no, je to výrazný, ale není to jako... No, můžeme se potom nic představit. Ale jako český sen může být realita jiná než zbyšnost. Tak si představte, že se chystá to otevření onoho nového hypermarketu, samozřejmě, že nějaká reklama bude. A teď vy se setkáte třeba na billboardu nebo někde v časopise, uvidíte prostě takovéto logo. A bude tam napsáno, nečekejte. A to by
vždycky počkala. To mě vyzýval zrovna, že bych počkala. Zrovna bych. Schválně bych počkala. Zrovna bych počkala. Takže myslíte si, že to by zaujalo, že to by bylo docela vtipné? Hm? Nechoďte. A zrovna bych šla. Zrovna bych šla. To je negativní. Neutrácejte. Takhle ten management může jít domů. To se neviděla, to bylo muset chodit pěšky, no. Ten management. Myslíte si, že to zaujíbá, že by to lidé brali vážně? Jako no, možná začnou nemají... víc nakupovat třeba. To bylo začnou krást tam. Děkujeme, vysvětněte si tam ty dárky. Fajn, děkuji pěkně, nashledanou. Ve 2D světě vypadá, já vám to ukážu na kameru, chlapci. Ve 2D světě je tohle to naprostá pravda, že trojúhelník a kolečko jsou přímo vedle sebe. Ve 3D světě se ale může ukázat, že ty objekty jsou od sebe daleko 1000 kilometrů. To je to, co musíme udělat s tou kampaní. My musíme udržet tu pravdu, kterou říkáme, naprosto jako neprostorovou, naprosto jednosměrně účelově říkat furt jeden typ pravdy. Tím se dostat do situace, že nebudeme muset lhát, ale zároveň neřekneme něco důležitého, co na celou tu věc v tom 3D světě hází naprosto jiný světlo. Tak já vás poprosím, vlasy z čela, kdybyste byla tak hodná, dala si. Tak já vám teď nasadím tu konstrukční kamery, výborně. Nastavím tu horní kameru, která snímá vlastně přesnou polohu vašeho oka. Netlačí to moc? Je to dobrý? Tak. Takže přes tohle to budete koukat. Tady ta horní kamera snímá přesně polohu vašeho zraku, čočky. Tak, už ji máme, výborně. To malinko posekneme. A ta spodní kamera, ta zabírá to, na co se koukáte. Tak, neškrtí to, není to nepohodlný. Výborně. Tak a ty počítače za váma umí to, že tyhle ty oba signály překryjou, takže my potom vidíme to, na co se koukáte. A takový malý černý čtvereček, který nám znázorňuje, kde máte přesně ostrý vidění. A tenhle ten čtvereček se potom pohybuje po tom materiálu. Tak, tady máme čočku. Prosím koukat přibližně do prostředka před vás, ano. Tak, teď si představte takovou situaci. Vracíte se domů z práce a vyzvedáváte ze schránky 3 letáky, které vám tam hodili. Plánujete zítřejší nákup velký víkendovej a teď si chcete rozhodnout na základě těch 3 letáků, který vám teď tady dám, do kterého toho hypermarketu se pojedete podívat. Takže já vás poprosím, abyste si to prošla svým tempem, tak jako byste skutečně seděla doma, jako byste na to měla čas. Prolítněte si a řekněte nám potom, který vás oslovil natolik ten leták, že byste kvůli němu se vydala do toho hypermarketu nakupovat, jo? Tak si to projděte. Na závěr jsme se pro vás připravili prezentaci výsledků toho výzkumu.
Na titulní stránku jsme si rozdělili na takové 4 základní kategorie, aby jsme si ukázali, jak ty jednotlivé grafické prvky působí. Takže tady nalezneme logo společnosti na vrchu, potom ten titulek, první den překvapení pro každého, produktovou část a informace. Na dalším slajdu potom vidíme, jak vypadala ta distribuce toho času. Vidíme, že produkty asi logicky získaly největší část 70%, informace 7, logo 17 a headline 6. U toho je nejdůležitější zjištění, že ten titulek nebyl tedy pozorován tak, jak bychom si přáli. Ta informace o tom, že první den čeká na každého návštěvníka překvapení, není čtena, není zpozorována, takže doporučujeme 100% zvýraznit tuhle tu část. Co jste mi teďka řekla o českém snu? Řekl jsem vám o českém snu, že s tou základní myšlenkou marketingové kampaně a reklamy, která člověka manipuluje a vede ho někam, kde není ten cíl, že s tím nesouhlasím a že se mi to nelíbí. V tom případě, proč jste se na tom podíleli? Na tom výzkumu. Vy jste přece se podíleli na tom, aby český sen ještě lépe zasáhl tu naši cílovku. Tady to je prostě profesionální přístup k posuzování reklamních materiálů, takže vy jste od nás dostali informace o tom, jak zpracovat leták a reklamu tak, aby prostě byla co nejúčinnější a aby na příjemce zapůsobila to rozhodnutí, jestli příjemce chcete manipulovat nebo nechcete, bylo na vás. To je vaše zodpovědnost. No já trochu nerozumím tomu, proč spolupracujete na něčem, co vám vlastně jako, co vám nepozdává. A tak tady je potom, že otázka jako je víc reklamy, za který se nepostavíme nebo který bychom sami nedělali, kdybychom tu moc měli. Ale pokud chcete být profesionál, tak skutečně musíte umět otestovat i něco, co v podstatě není vaše krevní skupina, to, co třeba nabízí něco, co vám není příjemný. Kdybychom potom dělali takovýhle výzkumy, tak by to bylo neuvěřitelné. Prostě primář se taky nemůže vybrat, jestli bude operovat grázla, který prostě zrovna tamhle znásilní malou holku, ale když ho přivezou na sál, tak ho prostě operuje. Kdo je teda doktora, kdo je kdo teda? Vy jste jako doktoři? Já jsem, ano, v tomhle tom přirovnání. Já myslím, že to už stačilo. Výzva všem Pražanům. Opusťte včas hlavní město. Blíží se velká invaze, hrozí kolaps dopravy, vypuknutí chaosu. Český sen, hypermarket, jaký tady ještě nebyl, se otevírá 31. května v 10.00. Nezapomeňte už 31. května v 10.00. Ještě zbývá 13 dnů. A už jste o tomto hypermarketu něco slyšela? Slyšela jsem pouze v televizi. Co jste o něm slyšela? Co jste se dozvěděla? Nedozvěděla jsem se, kde bude. Jinak jsem se dověděla, že bude otevřen 31. května nový hypermarket. Takže jsem se na to těšila, takže jsem docela ráda, že jsem ten leták dostala. Takže se tam vypravím. Můžu zeptat proč? No, protože jsem zvědavá a mám dost času. Co vás zajímá? No tak mě zajímá všechno, co je k mání za dostupné ceny. Na co se těšíte? Na to, že nemusím stát frontu, že si můžu všechno pohodlně prohlédnout, že nemusím čekat, kdo kdy mě jak okrade, že si zmáčknu knoflík a vyběhne mi u zeleniny a ovoce cedulka. To mě na tom nesmírně těší. Pojďte si prodáky. Já jsem člověk střídný a skromný, takže kupuju skromně. To jsem vás zklamala. Ne, naopak, jste mě potěšila. Já vám děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Jsem snu. Náš sen? Asi víc peněz. Víc peněz, bychom si toho mohli víc dovolit. No. A dovolená. Můj sen dovolená. Teda je trošku jiný. Spíš teďka já ještě nějak tu školu, takže sen jako udělat nějakou kariéru, udělat školu. A pak samozřejmě je to spojené s těma penězma. Peníze, dovolit si věci. Co si dovolit, co třeba si teďka dovolit nemůžete, po čem toužíte? Tak asi ta dovolená v zahraničí. V první řadě dovolená teďka, no. Pak třeba auto. Krásný auto.
bydlení, pak časem už naše bez rodičů. No, to jsou takové zatím základní věci, na kterýma přemýšlíme. No, hezký je lesklý, že je takovej jako přitažlivý, lákavý je ten letáček. To je důležité, jo? Ne, není to důležitý. Důležitý je ty ceny a ty věci, co tam, co se nabízí. Je například ten džus by mi zaujal, síry, no, tady minerálka, že jo, třeba ten fotoaparát levnej. No, všechno je tady velmi, velmi levný, aby to tak vydrželo. Aby to nebylo jenom, když se otevře. Že to je jako, aby nalákali ty lidi a pak se to zdraží, no, ty výrobky, že pak jdete pro to a už je to ještě jenom tak drahý. No, což by jako nemělo, no, ale oni taky se snaží některý udržet ty ceny, že jo? No, takhle. Tak jo, děkujem, děkujem. A kde to bude, prosím vás? Musíte se podívat do letáku. Ježišmarja, jo, tady. Je, tak děkuju, děkuju, naschledanou. Já myslím, že lidi se rádi nechávají přesvědčovat. Proč? Víš proč? No, tak je to nějaká... Potřebuješ orientaci prostě. Reklama ti dává orientaci. Ve všech reklamních příjimčkách, co jsem kdy viděl, tak se vždycky uvádí jako příklad strop Sixtinský kaple, což je reklamní práce na zakázku. Je to reklamní práce, udělejte jako mega billboard na stropě, který bude říkat, že Bůh je super. A bylo to za prachy, bylo to na zakázku a je to umění. Mělo to jeden jasný cíl. Nebylo to jako namalovat hezký obrázky, které budou tak nějak jako budit nějaký emoce, ale bylo to jako namaluj tenhle strop něco, co prostě jasně řekne, že Bůh je tak velký, že by si z toho měl vždycky sednout na prdel. Jako. A tady jsou za to prachy. Když někdo něco prostě vyrábí, tak to chce prodat. Jako. A tak prostě jako... Tak křičí. Tak prostě křičí. Jako. Dneska se křičí jako už trošku prostě jako chytře něco. Jako. Ale prostě furt se křičí. Jako. Prostě je to prostě úplně to samý. Nebo prostě jako, takže je to prostě úplně normální, vůbec tak jako není o tom, jako co prostě řešit, prostě jako vyrábí se víc, tak se prostě jako víc křičí, jako prostě, tak jako je jako celý svět, no tak můžeme se bavit o tom, jestli se vám líbí, jako nebo nelíbí, ale má to prostě nic společného, prostě takhle to je a jako není na tom prostě nic špatného, je to prostě jako, to by bylo stejně špatný, jako kdyby si říkal, jako ty děláš v automobilce, víš, že vyrábíš auta, jako ty víš co, jako to prostě je jako víš, že auta jako znečišťujou, to bys takhle mohl mluvit úplně o všem, jako prostě. To je nesmysl prostě. Jako já se snažím prostě lidi jako nenaštvávat, jako prostě jako rozhodně, prostě jim nechci jako lhát, nechci prostě podvádět, jako, protože to by mi vadilo, jako, a snažím se to dělat prostě tak, aby to bylo nejlepší, aby prostě z toho jako, jako nějakou radost, nebo nevím co. Mě reklama baví. Ale jako... Já vždycky, když jdu z práce a přijdu mezi svoje kamarády do hospody, tak si upřímně myslím, že jsem to vlastně já, ty vole, kdo hejpe tím světem. V jakém slova smyslu? No, v tom slova smyslu, že třeba to, co tady teď děláme za gym, a budeme to dělat ještě pár hodin, tak rozhodujeme o tom, v tom nejlepším případě, co bude dělat několik tisíc lidí 31. v 10 hodin ráno. A to je docela zábavný. Ten pocit, že prostě si někoho ukecal, přesvědčil, donutil, jako dokopal k něčemu prostě. To mně přijde, že je dobrý.
rybička malá, řeky, hory a les. Avšak umíme z mála stavět hrad do nebes. Dobří lidé tu žijí, děti překrásných jmen. O, tak zabij závisti zmiji a i ty splň si sen. Kolik podobná láska, jak zní radostný sten, když přestříhne se páska v onen vysněný den. Slunce rozsáří tváře, země změní se v ráj. Stačí číst kalendáře, 31. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Víte, já vám něco řeknu. Hlavně, ať tam nejsou malý písmena. To mě nejvíc rozčiluje. Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. No jo, ale já jsem se nevšiml, kde to je. Teda ty jsi se všimla, ten hypermarket Český sen. No. To bude teprve otevřeno, ale nebylo dobře, to tam nějaká, bylo napsaný, tam, kde. Nebylo to napsáno, kde to je ten hypermarket otevřený. To jsem se nevšiml. Ne, to teprve budou otvírat. No a my se můžeme jenom těšit, že to bude prostě ten pán chtěl malý písmena. No tak já si sebou nosím brejle. No a když právě tam, kde to koukám na ty malý písmena, tak opravdu tam každý je skrčený, kouká ale se, tam kolik to stojí. Písmena. No ne, no kolik to stojí, když se kouká. Ale to je vidět cenovky, dobře. No, tak právě, nevidím důvod. Je to znázorně právě tohle z toho. Já nevidím důvod pro hypermarket mluvit o malých písmenech. No dobře, ale to, ano, to je jenom symbolicky znázorně to, ty malý písmena, že zkrátka, ať tam hlavně jsou, tak to, a jako kdybych chtěl říct, hlavně ať to je laciný zboží, tak takhle to asi myslí v té reklamě. No tak to bych řekl, třeba já, to myslí jinak, já no, to jinak chápu. No ne, já bych to chápal takhle, tak ty třeba jsme každý jiný, no. Odevživa. No, a jinak se tam podívám, to český no, sen. No. Myslím si, že Češi jsou všichni od jídla až po oblečení. No. A samozřejmě elektrický spotřebiče, že jo, to u nás teďkon prostě prčí, každej si mění furt za novější, jako naše mladí. No. Hmm. No, tak to já vím, ale teďko musíme sledovat zkrátka, až to volá po druhým, po třetí, jestli už řeknou, kde to bude otevřený, že jo? No, no tak to bude určitě, až to otevřou, se tam půjdeme podívat. Nový hypermarket, no. No. Je po 6:30, podívejme se, co píší české deníky. Důchody porostou v následujících 3 letech jen velmi pomalu, všímá si dnešní Mladá fronta Dnes. Podle aktuálních výpočtů ministerstva práce by se penze příští rok měly zvýšit jen o 2-3%. Průměrný důchod má být na přes rok 7 250 korun, oproti letošním 7 070 korun. Thank you.
představit, že vůbec jako fakt nikdo nepřijde. Co by to znamenalo? No, co by to znamenalo pro tebe? No, takže se to asi nepovedlo. No, kdyby vůbec nikdo nepřišel, tak by to taky bylo výrazné. A tamhle jde paní s nákupní taškou od Alberta. Ne, tyhle ty lidi sem jdou, ty. Tak ke mně vůbec nechoďte. Tady máme prvního nakupujícího. Můžu se vás zeptat, co vás zaujalo v nabídce? Já jsem právě přijela poprvé na takovou akci a zaujalo mě. Nechtěla jsem ani, nakonec jsem si říkala, že se ani nepřistanu, ale ono bylo dneska ráno nějaký zatmění slunce, takže manžel mě zbudil. A zaujala mě tady nabídka toho digitálního fotoaparátu za 1690 korun, tak bych se chtěla podívat, jestli tam je, aspoň teda. Těšíte se na překvapení? Určitě, já mám překvapení ráda, pokud bude příjemný, tak určitě jo. A vy jste přijela skoro 3 hodiny před otevřením. No tak jako já, když jsem viděla, jak ty lidi vždycky šíleli, tak už jsem čekala, že tady budou stany a pytle. Jako jo, spací tady je. Jsem si říkala, právě proto, že bylo dneska ráno to zatmění toho slunce, tak mě manžel vzbudil už po 5. hodině, tak jsem si říkala, že jsme stávali tak brzo, že už to riskneme teda, no. Mám tu televizi, no, mám za úkol koupit, no, to jsou ještě, no. Tu čokoládu jednu, no, a tady prací prášek za 89, no, to je celkem všechno, 3 mlíka, to je všechno. A nějaký 2x okurky, no. Já se tomu musím smát. Máte tam širokouhlej objekty, v tom budu pěkně celý, no. Já nevím. Tak vydrž tak, kde se co mám otvírat? No ale kde to je? Tak se podívejte. No ale kam se mám podívat? Tak tady, ale určitě to jako je, když byly reklamy, ne? No jsou reklamy všude. A vy jste přišel na základě letáčku? No tak nejenom letáčku, já už jsem tohle ty reklamy viděl, je to možná měsíc, že jo, neplaťte více, nebo jak to tam je napsáno, neutrácejte, nebo tak něco. A nejezděte tam bylo? Nebo nejezděte taky, ano. Nejezděte, já říkám, kam nemám jezdit, že jo, protože první vidím reklamu, nebo reklamu, tam je napsáno nejezděte, jo, a neutrácejte. No tak si říkám, zase vláda, zase si něco vymýšlí, nějaký krámoviny. No a pak vidím výstaviště Letňany. Říkám, tak jezdíš sem na ryby, tak proč by ses měl podívat, že jo, co to bude. No. Až potom teda samozřejmě jsem viděl 2 dny předtím, oni uvolnili tu kampaň, že to bude hypermarket. Já jsem to vůbec netušil, že by to měl být hypermarket, jo, takže já jsem vlastně čekal, co bude. Až potom jsem zjistil, že to je hypermarket, tak říkám, no tak, jelikož teda dělám i v supermarketu, takže jsem čekal, co se z toho vyvrbí. No ale oni vám říkali, nejezděte, neutrácejte. No, oni říkali, nejezděte, neutrácejte. No tak jsem je bral za slovo, ale nikam jsem nejezdil, do jiných supermarketů potom už ani kde jsem jim neutrácel, že jo. Protože pak říkám si, tak sakra, to musí něco z toho vylíst, že jo. Protože co si budeme povídat, tam máte nejezděte, neutrácejte a potom nic. Jo, otvíráme 10. tak říkám, tak když něco mají odvírat, no tak si počkám, co budou odvírat. A to je zvláštní vlastně, jak ta reklama funguje, že tam je nejezděte, neutrácejte, otevíráme. To je vlastně jako zvláštní mechanismus. No je to trošičku zvláštní mechanismus, to je pravda, ale říkám vám, já jsem recesista, takže já mám recesi docela rád a tohle se mi zdá jako docela dobrá recese i docela dobrá upoutávka na ten jejich hypermarket. Vlastně do poslední chvíle tají to svoje know-how a pak ho prostě pustí do světa, aby Tesco nemohlo nebo jo, vlastně na to reagovat, což je docela dobře chytře vymyšlení od těch manažerů toho vedení. Takže dobrý den, vážení a milí zákazníci. Dovolte, abychom vás tedy uvítali na slavnostním otevření Českého snu. Abych pohovořil o myšlence Českého snu, naším generálním cílem je předčít očekávání našich zákazníků, tedy vás. Je to jasné. Reklamy jsou všude, málo kdo jim dnes naslouchá. Takže jsme museli být výrazní a takže jsme se vlastně tvářili paradoxně nereklamně. A jako bychom vás vlastně ani nezvali. A právě to vás, možná právě to vás oslovilo. Já vítám další vlnu zákazníků, jsme rádi, že se vaše řady rozrůstají. Volám i na ty, kteří stále dlí na parkovišti, pojďte blíž. Zde na stolečku jsou ještě kmání. Český sen info.
Ano, informujeme, že jsou zde k mání poslední přívěsky a barevné vlaječky. Můžu zeptat, co jste přišel nakoupit? Já nevím. Asi tu televize za 500, jestli bude. A podívat jenom. A vy jste dostal letáček? Ne. Ty mě vodili za nos, to bylo napsané na tramvaji. A týden předtím tam dali teprve, že to je výstaviště. Jinak to inzerovali na Palmovce. A vy jste si to hlídal, kdy to otevírají? No tak hlídal, no. Jsem s tím počítal, no. Máme dělat jako penzisti. Chodit potom po obchodech. Tak přijď se radovat jako dítě. Spousta věcí omámí tě. Celý svět můžeš mít. Chce to jenom trochu chtít. Chce to jenom nelenošit, zaparkovat, vzít si košík, nepromeškat velký den. Přišel k nám váš český sen. Prosím. Ano, ozývá se potlesk. Já vám děkuji. Pojďme si pustit píseň. A uslyšíte nejen recitaci procítěnou, ale i zpěv. A já doufám, že se ke mně přidáte v tomto krásném počasí. Kolik má podob štěstí, kolik má barev sen, jak mohou růže kvésti, když je pošmourný den. Což se nás dneska netýká. Z růžových brýlí můžeš vidět, co chceš. Pojďte se mnou. Život trvá jen chvíli, tak chtěj pravdu, nelež. A teď refrén. Pak jako dítě, spousta věcí ho má mítě. Celý svět můžeš mít, chce to jenom trochu chtít. Můžete zpívat o oktavu výš, je to dětský sbor, zpívají hrozně vysoko, na to ani já nemám. Ani halíš, tak si půjč a řekni jen, chci si splnit hezký sen. No vidím, že pár z vás se přidává nesměle. Pojďme, máme tady druhou sloku. Já nevím, co to za účel. Vidím tamhle mladý vlouček. Co je to za účel? No prostě, má to být obchodní dům. Je to sen. Je tady? To je sen. To je opravdu sen. To je teda český sen, to vám řeknu. Už jsem tedy zažil velký srandy. Komunisti si z nás dělali soustavně legraci, ale tohle to už je tedy vrchol, jo. Aspoň když nám řekli, že budou otvírat máj, tak ho otevřeli. Co myslíte, že je ten český sen jako tady v tom No to já nevím, co to má být. Bylo to inzerované jako nějaký obchodní dům. My jsme se to včera dověděli náhodou od kolegyně, která bydlí na Petřinách. Tam dostali nějaký letáky. Ona mi to večer četla. My jsme jeli tady pro vody do Globusu tak, a bydlíme v Kobylisích, takže pro nás to není žádný problém sem sjet. No a našli jsme tady tohle. Takže ji teď zavolám, aby nelitovala, protože ona četla a řekla mi, hele, to jsou ceny jak za komunistů. Špekáčky, točený salám, za 500 přenosná televize. To můžou prodávat náklady. To je do nebe volající, co si dovolej teda. Poslyšte, to mě to potom připadá řekli. Jako na sovětských trzích. Kam v Rusku. Hravou, tam taky přijel nákladák a prodávala se s něho maso. Chlap to sekal na válníku sekerou. Jo. Bylo to. Škoda toho filmu. Ten je dost drahej, ne? To ne. Za 500 přenosná televize. Okamžik, na který všichni netrpělivě čekáme, právě nastává slavnostní přestřížení pásky českého slovu. Já bych ještě předtím na jeviště pozval manažery českého snu, pana Víta a pana Filipa, kteří stále ještě něco za kulisy organizují, ale já už jim nedám ani minutu na organizaci a ať chtějí, či nechtějí, jdou na jeviště. Dobrý den, vítáme vás na naší louce u hypermarketu Český sen. Za malou chvíli bude přestřižena páska a vy budete mít možnost jít se na náš hypermarket podívat. Poté
budeme připraveni zodpovídat vaše případné otázky. Já poděkuju za účast a rád bych poprosil o shovívavost, když by vaše očekávání nebyla plněna v plném rozsahu. Možná, že náš hypermarket není úplně obvyklý. Tak já myslím, že to bylo znát už i z kampaně, že byla velmi osobitá, neobvyklá. Byla to vlastně antireklamní kampaň. Nejezděte, nakupujte a neperte se. Takže přistupme k slavnostnímu, já si tady odložím papír, k slavnostnímu přestřižení pásky. Můžeme to zvednout ještě výš. Prosím o ten vzácný střih. Představte si hypermarket svých snů. Jaký by byl? Jo, aby tam nebyla nuda, ne? Hypermarket Český sen. Otevíráme v sobotu 31. května v 10.00. Kde? To se brzy dozvíte. Prosím o ten vzácný střih. Nůžky jsou tupé, fanfárka běží a je to tady. Český sen je otevřen. Takže já poprosím, otevřte brány, otevřte zábradlí. A já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Jak tela tady z nás pustějí na pastvu? A vy jste to nepochopili, oni to nemají čím posekat, my jim to položíme. No. Je to debilita, blbost. Dělají z lidí idioty. Ten nákup ponesu na zádech, když mám auto tam kilometr a půl na parkoviště. To je paráda teda. To je vstup do Evropy. Jsme telata a vcházíme takhle do Evropy jako blbci a idioti. Lidé to zveřejnit. Stádo. Jako stádo dobytka českého národa. Nerozšujte se, klepne vás Petra. Já ne, já se nerozšuju, já jsem úplně v pohodě. Kde se takhle hezky opálíte? Já sám. No vidíte, ale tady já jsem si měl vzít plavky. Jako já kdybych byl u moře, víte? Já nepotřebuji jejich evropské moře, já mám tady Čechy. Jenom plachta, prosím vás, udělali se z nás plachta. No ono tam nic ne... Já se pozoru. Hala, ale jdi do... Ty kráso. Ty vole. No to je síla, já jsem to ale říkal. Mně se to nezdálo, tohleto. To je správný sen. Ne, tamhle to je ta velká budova. Jo, tamhle to.
celá republika je jeden velký podvod. Ano, správně. Jméno seš v televizi. No, to je dobře, jen ať tam jsem, ať to každý slyší. Protože takhle oblbovat lidi, to je nehoráznost úplná. To se přece nedělá. To vy komedianti udělali za krávovinu tohle. To je něco šíleného. Dělat si z lidí prdel. Kolik to stálo, by mě zajímalo. Stálo mě za to, je to jsme Češi. Hovada, nic si měl než hovada. Je to dobrý vtip, no. Chtěli vidět, kolik lidí blbejch se najde, kedy sem přijdou. No jasně. Našel si dost. Ale tak nemá to cenu komentovat, hele. Ne, zůstaňme radši... To je zbytečný, to nemá význam. Zůstaňme radši tam, kde jsme. Stejně nám to k ničemu nebude. Nevyskakujeme moc vysoko, protože doskočíme. Já to tam dejte, že by potřeba vstát přes hlubu. Mezinárodní den dětí je zítra, a ne dneska. Prosím vás, takovýhle srandičky, až to bude vážný, tak vám už nikdo nebude věřit. Podějte srandu z někoho jiného. Jste rádi, že nejsme husiti, abyste vzali cepy a vymládli to i svá. Ještě by mě zajímalo, kdo za tou akcí stojí. Já jsem ti to říkal, že tak bude, no. Že to je české sen, no to všichni to samo to říkal už tomu nakonec, ne, no tak no. Je sen, hezky počasí nakonec, no, splnili jste účel nakonec a je to, no. Každá strana něco stojí nakonec, no, jsem spokojený, děkujem. Máte nějaký sen dneska? No, jsem úplně spokojený, no, úplně spokojený. A to jsem čekal tohleto. A to se vám povedlo nakonec, a ne, proč, ty to, tak ať má nějakou... Je, ale jak je to možné, že to neudělali? Samozřejmě název na český sen, nebo český sen, že jo? Myslíte si, že to měli udělat, když dali ten leták? Měli to udělat, měli. Tam bylo, že každý dostane dárek, to splnili. No, ale tam dostane každý vajíčku, nebo to vestor, nebo... Je to blbý, ale stejně, takového národa tady je. No, tak... A už jsem z toho pořádku. Proč si myslíte, že to udělali? Nic nechci. Už a proč to udělali? Jako recese je to nějaká, no, asi jako na to, jak jsou lidi chamtiví, nebo já nevím, no. A říkám, jako mrzí mě to. A myslíte si, že ještě... Je pěkný počasí, tak si myslím normálně, když si rodinka vyjde ven, tak je tady taky kousem louka, tak klidně si tady můžou normálně udělat piknik, jo. Naopak člověk si aspoň proběhne, jo. A já si myslím, že ty lidi, co jsou doma, jo, a když takhle se mi dá udělat taková reklama, jo, a vyjdou ven, a i pro ty starší je to lepší, jo. Dobrý den, můžu se vám zeptat, co tomu říkáte, jak to dopadlo? Ne, recese, líbí se nám to. Vůbec ne, směju se, děti se mě už smějou, že jsem takhle rozjuchaná, nebo jak bych to řekla. Bezvadná legrace, opravdu. Je to hezky udělaný, ale... Takže vás to potěšilo nebo nepotěšilo? Mě to potěšilo, protože jsem se aspoň dostal ven z baráku. Jinak by jsme doma vařili, jinak by se uklízelo a to, takhle je to fajn. Máte pocit, že vás někdo podvedl? Ani ne, že si z nás vystřelili, ale mělo by to být tak 1. nebo posledního dubna. Jděte poslouchat ty, co jdou naspát. Jejich názory. My jdeme furt dopředu, no. Ježišmarja, vy mě zabíráte, já jsem stydlivý na kamery. A vás překvapilo toto nebo nepřekvapilo? Přiznám se, i já jsem měl od paní řečeno kup okurčičky z Nojemský, ty už nejsou a tam jsou, to je zázrak, honem utíkej a kup aspoň karton. To snad není pravda. Ježišmarja. Je to prostě iluze, dnešní den, 31. května máme zapsané z teďka paměti. Výborný den, sluníčko nám svítí, opět otevřený supermarket, je otevřený, krásný. Máte leták? Máme, a naštěstí mám schovaný na památku. A ten je taky iluze. Taky, já si myslím. Hamba je to a hotovo. A nikdo už jim na nic nenalítne. Ale nalítne paní vždycky. Protože český národ, se chytne na všechno, když vám dají reklamu, že budete mít kachnu za 25 korun, tak sem poletíte až Českej Budějovic, věřte tomu, že jo? Ale já nejsem hladová. Ne, český národ je manipulovatelný, já to zase řeknu. Ale už se to vrací, tenda. Myslím si, že je to, ale ne, že to není dobrý pro ty starý lidi a pro takový ty tělesně postižený, který teda se tomu propůjčejí. No, ale je to náš sen. Je to vlastně sen každého Čecha.
to, jak to je v té písničce. Ano, ano. Je to největší lumpárna, kterou jsem potkal. Největší lumpárna, tady máte, já nevím, možná 2000 lidí a k čemu to je? Daleko horší věci dělají naši politici. Daleko horší. Dělat se srandu z 2000 lidí, to je trošku... Oni si dělají srandu z 10 milionů, paní, víte, naši politici, z 10 milionů. No. A denodenně. Už toho máme, víte, až tak lepší. Takže co by byl recept na správný český sen? No, ten dnešní den. Ale to je blbý probuzení, ale tohleto. Ten dnešní den byl dobrý. Ale mládenci, ahoj. A takhle máme vstoupit do Evropské unie? To chcete, aby tyhle ty lidi potom hlasovali? Co nám můžou teda slibovat celá slavná Evropská unie? Úplný hovno nám můžou slibovat. To je jasné. Postavit je na nábřeží a konečno. A kulka je levnější než vstup do unie. To vám říkám na hlavu. To ne, že se tady strávil tolik času. Ne, tak víte co, já jsem rybář, takže jestli sedím u vody, takže stejně kolikrát nic nechytím. Takže to bych musel být naštvaný pořád. Jo, takže to ne, ale já jsem naštvaný toho, že nám lhali. Jo. Já jsem si teda myslel, že už je teda doba lhaní dávno pryč, bohužel není. Tohle to, když si dovolí můj supermarket, kde dělám, tak ho lidi roznesou na kopy. Ano. A v jaké? To nemůžu jmenovat. Jo, a jako tady někde v Praze aspoň? V Praze, jako... hrozilo by mi vyhození, takže bohužel to nemůžu jmenovat. Hrajte. V sobotu otevřel své brány nový hypermarket Český sen. Jeho kampaň byla tajemná a netradiční. Z loga ve tvaru bubliny sdělovala firma zákazníkům, aby do hypermarketu nejezdili a neutráceli. V sobotu na výstavišti v pražských Letňanech bublina praskla. A jak to vypadalo v hypermarketu, který měl otevřeno jen jediný den? Já bych vás zrušil okamžitě. Já bych vás zavřel. A zavřel. Zavřel. Z lidí si dělá srandy. To jako nejde, chceme jít do Evropy, takže vy takovýhle tam nemůžete. Vy musíte odsaď mazat. No tak co to je? Kdo to vydal? Vydali jsme to my, stojíme za tím my. My jsme si to objednali, sehnali jsme si grafiky, kteří vyrobili ty obaly, vyrobili prostě zboží, které neexistuje. Takže to zboží se nedá koupit, totiž my na tom nemůžeme vydělat. Vy jste si to jenom vymysleli, abyste udělali nějaký film jako filmový pracovníkové. Tady nešlo ani jenom o film, tady šlo i o to, co se o této akci bude mluvit v novinách, dalších dnech, mezi lidmi. To je otázka. My jsme chtěli vzbudit jednu velkou otázku, co si o tom lidi budou myslet. 10 milionů lidí v téhle republice. Pro mě je nesmírně cený, já jsem rád, že mám šanci se s vámi mluvíme. Máme o tom mluvit. Tak vy jste sehnali prachy, žijete si dobře. Z čeho tak usuzujete? My nevíme, jestli že si tohle můžete... To je půjčený. No. To není moje, já to musím vrátit zítra. Rektor, když něco tisknu, tak za to zodpovídá. My za to zodpovídáme. Ale no to... Není to reklama. Prosím vás, já věřím, že vám dají milion pokuty a ještě vás budou trestně. No magistrát, to je jasný. Prosím vás, že si děláte z lidí legraci, my vám nejsme pro legraci. Vy chcete do Evropy, vy dva, to si děláte legraci. To odejde do Habeše. Podívejte se na sebe, vy si tady z lidí, kdyby vás tady lidi zmazali, tak vůbec se nedivte. Tohle vydá a vy ještě děláte, jako by se nic nestalo. Podívejte, co jsem přijel lidi. Já jsem se na to jel podívat, jenom z toho důvodu, abych viděl, že to není pravda. Přesně jsem věděl, že nikdy nemůžete prodávat řízky za 50. Já jsem se na to jel podívat. Tohle byste si jako obchodník nedovolil. My přece nejsme obchodníci. Co jste? Rozumíte? Vexláci nebo co? Nejsme vexláci, my jsme filmaři. Vy jste filmaři? My studenti filmové školy. Jo, tak to řekni, ale neobhajujte. Tak to je něco. Kde jste vzali ty peníze na tu reklamu? Vy jste jenom studenti. Podali jsme si grant na Ministerstvo kultury, kde jsme přednesli... Kde se vyjazují naše daně? Naše, no tak to je hezký teda. Z který jste filmový fakulty? Chápete, že ti, kteří vlastní tady ty prostory, kde se reklama vystavuje, a ty tiskárny, kde se to tiskne, agentury, kde se to vymýšlí. Takže to jsou neuvěřitelné peníze, které vy ani já nikdy prostě držet v ruce nebudeme. A když chcete, a proto vy nemáte šanci vlastně se tohoto světa dotknout a vůbec ho pošťouchnout a začít s ním něco dělat. Český sen.
Pod tímto názvem připravili mladí filmaři velkolepý podvod. A slovo podvod říkám s plnou vážností. Mně asi na tom nejvíc problematické připadá, že to bylo financováno především z veřejných zdrojů. To byla cynická sprosťárna. Ty lidi si ten podvod na sebe zaplatili vlastně sami. Nechal do těch letňan, kartářka mi varovala. Nechal do těch letňan. To jako vám řeknu, tady šli lidi, kteří jako byli dočeni. To jako, ale, že vás... To se očekává, kdyby nebyli ale, dočeni, tak se opět jako ale, neuvažuje. Chápete ale to? Správný. Když prostě... Ať lidi to... pochopí. Konečně, že tyhle ty mladí lidi mají pravdu. Nás můžete říct, že nás se to třeba netýká, my už prostě tady třeba za 10 nebudeme. Ale těch mladých se to týká všechno to, co se děje. A škoda, že tady nebyl Špidla, nestříhal pásku ještě. A to by byla sranda potom. Projekt Český sen teď ukázal obrovskou sílu reklamy. Přičemž vlastně ta kampaň kvůli nebo po vstupu do Evropské unie vlastně není nic jiného než reklama na hlas ANO. No aspoň to tak, mně to tak připadá, většině mých vrstevníků taktéž, takže teď jde o to, jestli ta kampaň byla adekvátní tomu, jestli nebylo lepší vynaložit víc peněz na osvětu než 200 milionů vrazit do reklamy na ANO v Evropské unii. No ale 200 milionů se do reklamy nevrazilo. Do televizí dohromady se tuším dalo asi 70 milionů nebo 60 milionů z těch 200. Pane premiére, já vás přeruším, ono nejde teď o strukturu kampaně, ale o tu základní myšlenku, kterou Ondřej řekl, a sice, že ta kampaň Český sen pro hypermarket ukázala, ano, že lidé jdou za reklamou, i když za ní nic hmatatelného není. Samozřejmě, takže, že ano. Jak já jsem Eurokampaň není taková, je za ní něco? Ne, já jsem porozuměl té otázce. Ten problém je jiný. Ta reklama, jak jsem se snažil doložit těmito čísly, je pouze v uvozovkách, je pouze zlomkem toho, co je osvětová kampaň. V bankách děláme podvody, krademe tohle už je první takový skrůček podvodu. Ale oni ten podvod zveřejnili, to je rozdíl, ty banky to tají přece. Prosím vás, oni se jako k tomu dostanou časem, až si peníze jim budou scházet, zvykli si na peníze a budou jim scházet, oni se k tomu dostanou časem. Oni se potřebují jenom prosadit, projevit se, ukázat se někde, aby si je nějaký ten manažer sebral k sobě. O to jim jde. Proč si myslím? Protože vždycky chce někdo mít něco lepšího, než má ten druhej, čili jestliže jeho kolegové natáče, já nevím, tamhle o zvířatech, tak on prostě natáčí o blbých lidech třeba, jo? Potom si to řekne takhle tím způsobem, jo? Takže tohle se odpustit nedá. Jsem vám řekl, že sice jsem patriot, ale že odpustit se dá všechno možný, ale určitě ne podvod. A je to pro vás nějaká zkušenost ten dnešek nebo ponaučení? Zkušenost, ponaučení. No, nevěř filmařům. Čili to, co prakticky... prostě se teďkon jsem se trošičku ujistil i v tom, že politika s tím má hodně společného. Takže bohužel, takže teď jsem se ještě víc upevnil v tom, že protihlasovat proti Evropské unii půjdu a velice rázně. Děkuju, nashledanou.
Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery, nechali postavit falešný hypermarket a všechny oklamali. Otevřte zábradlí a já se s vámi. Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen. A naši podvodníci dostali strach. Ale nestačili utéct. Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělali.